Čus, lidi! A dneska, pokud na tomhle videu do určité doby, třeba do 2 měsíců, bude 1000 lajků, tak se odhalím. A pokud tady bude dalších 1000 lajků, takže dohromady 2000, tak si jedu nějaký kopec, nebo třeba tu Javořici, nebo třeba nějakou horu na kole. A hned vám ukážu, na jakým kole. Pojďte se podívat. Ale asi ten velký kopec, protože to kolo je tady. Pozor, ne. Pozor. Děcka, jsem v hospodě, takže to si jedu. Mám tam 6 převodů, nebo spíš nejlepší. 6 převodů. Děcka. A tady? Mám další 3. Tady jsou děcka. Potrava a mimino. Potrava, řekni sír. Řekni sír, potrava. A mimino. Mimi. Řekni sír. Sír. Každopádně na tomhle pojedu ten kopec. A v těchto botech. Tak to je pěkné prdeli. Pardon, nechci být prostě. Tak jo. Tady jsem včera přišel od odrazku. Tady mám, ale ne 2. Obě. Držák napětí. Brzdy. Pozor. A ještě ukážu vám nejhorší věc. Pozor, běžte pryč. A tady to je největší. A tady je to nejproblématější. Odřená pneumatika. Tady mám všude světý vzory, ale tady to mám odřený. Tak jo. Teď jezdím sice na 4, ale mám tam 6, protože mi to nechce hodit 5 ani 6. A tady mám bílý obkreslení. Noc, aby to bylo to, jo, tma. Core. Light quality. Reliability core. Uno. Neko. Kids core sniper. Contando.